Krásný dobrý den, moje jméno je Renata Heřmanová, jsem koordinátorkou HR klubu společnosti Everesta v České republice a na Slovensku. Pokud navštívíte naše HR kluby, srdečně vás tímto zvu, setkáte se se spoustou zajímavých témat, hostů a osobností. Když vaše srdce bije pro HR, nemůžete chybět v našem HR klubu. Pozor, zvýhodněné členství HR klubu jen do konce listopadu. Neváhejte, kontaktujte nás a přijďte mezi nás.